This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpátky BiohazardJoker.cz u pokračování na můj Let's Play z Mafie 2. Jdeme na to, tohle nebude fungovat, budeme se muset najít vlastní kvarty, tak si tu rozsvěť, ať co nejvíc plejtváte elektřinu, vy nemáte ještě dostatečný nějaký výdaje, že jo, takže musíš s tiskem E, jo, já jsem se zapomněl převlíst tady u těch psů, že jo. Nejlepší, jak tam mám takhle ten plagát s těma psama, já bych ho nejradši jako vymazal z paměti. Jo, mám tu sice ty stažený ty, ale některými nejdou, třeba jako balíček, když dám takhle nějaký balíček z Vegas, tak koukejte, jak mi to přeskočilo, prostě balíček Vegas mi tam prostě jako nějak nejde, já nevím, jaký hadry si mám vzít, mám si vzít normální, nebo si vemu skurvený válečný hrdina budu, já nevím, vemu si asi něco normálního, tak si vemu, dneska si vemu koženou bundu, hele, aby se neřeklo, že nedodržuju tradice Mafie 2, čau mami. Takže se musíš brzy vrátit? Ne. Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Tada. Ty chceš mít zase problémy se zákonem. Jo, naše matka, to mi připomíná trošku matku Louise z GTA, z GTA 4 Episodes from Liberty City. Že se s tím Joem už do ničeho nezapleteš? Ona prostě, matka nám říká, aby jsme jako nedělali s Joem, ale zároveň říká, aby jsme dělali v docích za 10 babek na hodinu. Paráda, Tome, paráda. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Ano, můžu pracovat stejně tvrdě jako můj táta a dostávat nic, že jo, za mojí práci, to bych mohl. A nebo bych mohl dostávat nějaký peníze. Mohl bych se vyučit právníkem, že jo, nebo něco takového, ty vole, ty uvisí cibule? Jako, really? Really, já si musím promnout v oči, mě teď něco spadlo do očí, já na to nevidím dobře. Really, oni tam prostě jim visí cibule v kuchyni. Nebo já nevím, co to je, jako pingpongáče jim tam visí, nebo tenisový míčky, já nevím. Jsi tu pěkně jako, že strápená, ne? To je prostě její hobby, ne? Jako, ona nedělá nic jiného, než že tu sedí a kouká do vzduchoprázdna, jako... Čau. Jako dobrý hobby, no, tady poválený, co to je ty poválený, jako lahvičky, tady... Trošku jako feťácká mamka, ne? Abych tak řekl. Ty vole, to je holobit, to je hrozný tohle. Co je tady? Tady je nějaký obraz. Hele, podívejme se na ten obraz. Tady je někdo u studny. Jak se přepíná? Přepíná se nějak. Se ani nemůžu podívat na sám na sebe. To jsem já, ne? To vylejzá se vy to ze studny? Jako... Ty vole, co jsem Samara, nebo co? Já radši prásknu do kopyt, protože tady je to fakt hodně podezřelý, co se tu už děje. Ty vole, kde je vchod na chodbu? Jo tak, ty on je ten byt má dokonce i záchod, jo tady. Luxus, pozor, tenhle byt má i záchod. A s pohodlnou postelí pro dva, možná i pro tři. Ale ne, to teprve bude. Co ty si čuměl? Mike, jak se jmenuje? Mike Tyson? Mike Monte. Je prostě čuměl, než a já jdu, ale bum. Nějaký místní kleptoman, ne? Nějaký klepač. Jo, jinak dobří lidé. Co se týče těch playboyů, budu je nacházet, ale trošku je budu cenzurovat, jo, pokud to bude třeba, protože já nemám zapotřebí, aby mě jako YouTube tady nějak banoval za to, že ukazuju nahý prsa a nahý prostě prdele a tak. Co se to tady sakra? Ty vole, to je Michal Soukup tady, dámy a pánové. Jo tak. Dámy a pánové, Ondřej Soukup toto. Tak jo. Pošlu tě zpátky do školy. Velké Pošleš mě zpátky do školy. Tak se ukáž, pojď, frajere. Tak pojď, Ondřej Soukup, tady Ondřej Hejma, vole. Hejma vlastně ne, ten má vlastně jako predátor, ale tady je prostě Ondřej Soukup, že jo. Kop, sek, ještě že takový to, že to betlení v mafii je takový lehký. Tak, dej mi jednu, no tak, dej mi ještě jednu, jo. Jak to, s tiskem, jo takhle, musím dávat těžký bomby, těžký grády mu musím dávat, no nemáš, co nemáš, nemáš na mě ani prdel, tak, jo dobře, ty mě naložíš ty, já to na to vždycky zapomenu, tak chlíst, nažer se, teď ti dám jednu, jo takhle, já tě už jenom sejmu na kozelce a kop, a nemáš zuby, to docela lítá krev, ty bo, já mám nějakou aktivovanou. Jo správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Pokud vím, tak si měl klobouk. Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Franky Bouchač. Než umřel. Měl kapsu prázdnou, Franky dlouhá.
Doufal, že seš na lepší práci a bude to moct splatit. Já nevím, jestli někdo řve tady venku, nějaký sousedi, nebo jestli mi to je tam někdo řve na ulici v té hře. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, slušný dva papouchy dluží, segra. Good job, segro, good job. Segra a matka, prostě tahání lidí z průšvihu, na to já jsem expert, GTA, GTA San Andreas, GTA 4. Umím tahat lidi z průšvihu, řekněte si mě. Biohazard Jokerovi. Postarám se o to, neboj. Dávej na sebe pozor. Ale jakože šukězní se segru máš, vy to, neříkám nic. Joy mi s tím určitě pomůže. To zase tam bylo nějaký skřípění, slyšel jsem jako jeeee. Jsem tu někoho slyšel, tady byl někde ten klobouk jeho. On tu někde pustil ten klobouk a já chci ten jeho klobouk. Mě tak baví říkat slovo klobouk. Pane klobouku, tady má každý klobouk, počkej, já si to... Ne, já nechci vyprovokovávat žádnou bitku, protože najednou tu bude policajt, vždycky když tu něco děláte nekalýho, tak se najednou vždycky portne policajt k vám a dělá tu něco. Pomoc! Stala se tu vražda, ale Lízo, když jsem s tebou včera mluvil, ty jsi stavil ten samý skin, jako měla Líza ze včerejška, počkej, já ti dám bombu, zapomněla jsi tu hodinky. Chceš jednu? A ne, já nechci, utíkej. Ty vole, teď si tu portne policajt, samozřejmě někde, no tamhle už něco jede, že jo, je tu rvačka, tak ještě ho sejmi takhle, máš dost a ještě vykopni zuby. Prosím, máš ženu a děti. Ale ten má klobouk tady, ukradni mu ten klobouk, tu rádiovku, ty vole. Co chce tady ten voják, Ryan? Jak se přišel podívat, jak se na něm přišel zatancovat na jeho hrobě. No já jdu radši pryč, ty vole, tady už, tady někdo oddělal někoho jinýho. To bylo dobrý dubbing, ne docela. Hele, tady někdo oddělal někoho jinýho. No, to máš rech teda, já jsem oddělal někoho, nějakého neznámého člověka tam. Co ty se tu točíš jak káča ano a ne na těch schodištích? Ty vole, co to je za prokletí tady ty mafie dvě zase duchové tu lítaj? Vidíte tady ty popelnice, to tu nebylo předtím. Co to tu děje, ty vole? Já nemůžu ještě ukrást auta, do prdele, ty vole. Já zapomněl, on je začátek hry, já to ještě neumím. Jo, dobrý, takže si dáme teď trošku maraton, že jo, k Joeymu, já jsem zapomněl, že už jsme měli jít. Já to zase protahuju zbytečně, ty tu neseš kuřecí šunku, nebo co máš v podpaží. Zasraný povaleči, co si nosej šunku v podpaží. Uhni. Tak, Joe je někde tamhle na druhé straně světa. Počkej, ale někoho z auta můžu vyhodit, ne? Když už je nastartovaný to auto, tak to si rovnou takhle dopomůžu. Neříkej mi, že to ještě nemůžu teď. Ale ne tamhle. A nemůžu, ty vole, nemůžu si krást ještě na ulici, jo? Aha, tak F-ko a ani E-čko nefunguje, tak paráda, Tome. Ty vole, tady každý klepe kosu, proč jsou všichni na té ulici, když se tu všichni šourejí jak hovada a všem je tu zima. Že prostě každý je, jak kdyby se vrátil od zubaře. Jak kdyby jim táhlo zdržky a... Paráda, Tome, paráda. Hlavně mě nepřejte, jo, vy hovada, vy jste toho schopný. Tady někde už je byt Joe v támhle. Give my baby lollipop, tell you why. Pomoc! Dej mi tu kabelku, to bychom si mohli vydělat nějaký dolary, ne? Tady jsem jí strčil, když už, tak už. A jde mi to na parádních 60 fps, nemůžu proti tomu nic, dobří lidé. Není tady už nějaký playboy, to by mě... Hele, tady bylo něco, počkej, co to bylo, tady něco se... Jo, zhasnout, já myslím, že to bylo vzít časopis. Tak, tady taky nic nemáme, já to, když budu mít čas, tak si to tu vždycky takhle projdu, dobří lidé. Tady dvoje boty, dvoje pánský boty, takže tam asi se odehrává nějaký gay porno. To je jenom takový můj odhad, jakmile vidíte před nějakýma dveřma dvoje boty pánský, automaticky tam spolu dva chlapy chrápou. Tady bydlí Joey Barbaro. Napravo od schodu. Doktor Schwarz už nežije. Napravo od schodu, ale já se chci napřed kouknout sem, jestli tu není náhodou nějaký pěkný časopis. A není tu pěkný časopis. Žohu Bell, nenajdem nic. Tady ale něco zase bylo, to bylo zase zhasnout, ne? Ty vole vypínače na každý prostě prdu, tady prostě ujdete dva kroky, máte vypínač zase. Rum and Coca-Cola. To bych chtěl takovou rohošku, friends are welcome, prostě jako businessmanovská rohoška, ne? Jako potřeste si rukou. Why not? Protože why not? No zase místní drbna, že jo? Iva Jančurová tam drhne podlahu.
Nebo čeho má vy to tady takhle tu jizvu, je jak zounar opravdu. Ne, tak vole, spokecáme. Ty nechutný prase. Tyhle dvě babovky. Jak začala půcovat o to vehementněji na tu chodbu. Pro dnešek to stačí. To je opravdu jak je tlustý prase. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No, nevím, která je hnusnější. Když se můžeme pobavit všichni. Lidžel! Povídám zítra. Svítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Tam ta odchází na tu chodbu prostě nahá, že jo? Protože proč ne? 40. léta. Ježišmarja, přestaň to, já nechci vidět to tvoje břicho, prosím, dej si na sebe aspoň nějaký triko. Ne, už zase vidím prostě, já vidím tím skoro i Dickince. Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Viděl jste, jak Joe odklepal ten popel, kam se odklepal na klín? Tam žádný nemá popelník, ne? Tak měl takhle cigaretu odklepat popel na klín. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Děti, moc si neberte příklad jako z téhle hry, jo, ono poctivě makat, jako možná je to lepší, než být mafiánem, občas. Počkej, Joe, já si to tu musím ještě prohlídnout, ty tu máš celou takovou sbírku, jako hezkou věcí, tady máš samý Playboy, ale tři měsíce, co tam vinčujete, já vás ani neposlouchám, už co tam říkáte. No to je teda postel. No to je teda postel, Horňa postel. Nic takovýho, po tom, co jsem viděl vody i ty dvě štětky, tak bych na to ani nesáhl. Ani kdyby mě za to platili. Ale počkej, pustíme ti vodu, ať máš co největší výdaje, jo, Joe, až se vrátíš. Pěkný humus, tam máš se sdělal guláš ve dřezu, ne? Tady má prostě nějaký fazole. Iu, Joe, ale máš tu jako hezčí plagáty, než mám já, že jo. Někdo má doma prostě psy na skříni a někdo má doma prostě tyhle plagáty. Do toho teplý vody mám dost. Do toho teplý vody mám dost, prostě jo, já se prostě pustím ti vodu veškerou, ať máš co největší tady výdaje. Není tu žádná, že furt nějak žádný časopis tady není. Ach jo. Počkej, vidím se vůbec v zrcadle. Počkej, hej. Ty máš vlastní telefon. Jedna z mála her, kde se vidím v zrcadle. Počkej, ty máš vlastní telefon? To ještě je doba, kdy nebyly mobily, tak prostě byl luxus mít telefon doma, že jo? Ty máš jako vlastní telefon? You serious, brácho? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Jo, s Giuseppe Archibaldim. A skrvavený Giuseppe si opět zamazal krvácející blátu, krvácející ránu blátem a listím a pokračoval dál. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost později. Tady jsem něco si nějakou pračku, ty vole. Hele, ještě jednou díky za ty propuštěcí papíry. Hele, já jen zvedl sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. Giuseppe, ty vole. Giuseppe Archibaldi. Joe, myslíš, že bych mohl? Myslíš, že bych mohl? Mám simulaci zapnutou, jo, Joe, takže ti to asi patrně rozšvihám. Já nevím, jestli mám grafiku jako na takový maximum, jak jsem si představoval, asi ne. A doufám, že to zkousnete jako pro tyhle ty díly. Já to zkusím trošku poladit do příště. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? Ty nevíš, co je jeep, Joe? Necháš mě řídit nebo ne? Ty tlusto zmrde. Ale kurva, dávej pozor. Jo, kurva, dávej pozor, neboj. Já vím, že musím víc šlápnout na plyn. Já brzo budu jezdit už bez tebe, jo, Joe, protože ty už mi začínáš docela štvát. Tak, já se zase budu řídit takhle na šipkách. Oh, damn! Jsem trošku zapomněl, jak je ta simulace opravdu simulací v té Mafii 2. Ale necháme si tu simulaci, bude prdel. No, bude bohužel moje prdel, ale... Ty vole, když jsem se rozjel, já nejdu ani 20 km za hodinu a on řekne, že bude pomalu trochu. Ty vole, ty jsi jak moje máma. No to je zase dobrý překlad tohle, to víš, jaký je čas, Vito, teď je, nebo je víš, kolik je hodin, Vito. Ty vole, to je opravdu simulace, opravdová simulace, dobří lidé. Já do tohohle spole jsem si neměl dávat tu simulaci, ale mi už se tak stalo. Rum and Coca-Cola. Hele, nešlo ti to tak špatně, ale potřeboval bys ještě trochu pocvičit. Co bych potřeboval pocvičit? Co pocvičit? Co ty máš zase proti mně tady nějaký problémy? A problémy jsme my, ty rakeťáku.
koukej na tu mašinku. Ale pěkná fyzika už v té Mafii dvojce, jak to hejbe, když vystoupí to auto. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl by si s Ujuzo. Já stejně budu furt rozbíjet okýnka, seru na nějaký páčidla, jako v, opravdu nečekejte, že budu páčit dveře. No počkej, já jsem chtěl nahoru ještě se kouknout. A čau Giuseppe, ty knírači. Jasně, pane, naprosto. Jsem v obraze, tohle prostě, jak v obraze Alfonze Muchy. Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire. Jak se máš? Skurvený Salvator, Salvator verze 2 tohleto, prostě. Ještě, že se s ním tolikrát neuvidíme. Možná je to naposled, co se s ním vidíme, naštěstí. No, ne, příběhově minimálně ještě jednou tam je. Vidíš? Salvator, Salvator reprezent tohleto. Vem si svý papíry, vy to, díky. Nemusíte mít i akci, abyste se brali papíry. Hádej, kdo zaplatí. Tady bourací kladivo. Co takhle, kdybych si místo páčidla vzal bourací kladivo, to by mi pomohlo víc jako krást auta. Já nechci páčidla, víš, kamaráde, ale... páčidla... Páčidla, ty vole, místo paklíče páčidla, jako... proč? Proč je to přeložený jako páčidla, jako to mi... To nevím, jako... Prepáč. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vem si tamhle ten zámek, ty zloději. A otevřít všechny západky. Si musím poposednout, už zase jsem nějak sjel. Je to jízda, dámy a páni, jsem rád, že jsem roztočil tu Mafii 2, doufám, že si to užíváte jako já si to tu teď ještě zkusím a za chvilku budu muset ten pád ukončit, takže při dalším saveu asi, nebo při příštím ještě potom. Takže počkej, jak to tu máme, takže Ečko, mačka, tak takhle, a vždycky, když je to zelený a vydá, ukládání, dobře, takže při příštím saveu. Teď se ještě kouknu tady, jestli tam nahoru není nějaký pornáč. Děláš to po každý, Joe, když zabouchneš klíče v autě. Ty tlustý prase. Tyhle, já fakt jdu sem, abych sem nenašel žádný pornáč, žádný playboy. Tak oni playboy nejsou úplně pornáči, že jo, ale jsou tam prostě nude girls. Já sem nechci, počkej, já tě ještě zavřu, abych nevypadal jako nezdvořák. Salvator, ty vole, teda Giuseppe jsem chtěl říct. Tady taky žádný playboy, ok, jdeme pryč. Fajn, pořád máš chuť projet si. Jo, chci tu káru, ale radši rozbiju to okýnko, hele, jo, rozbij okýnko, nepotřebuju, vole. Bylo by škoda jí rozbít okýnko. Pravděpodobná krádež vozidla. A já na to zvysoka píchám. Policie tě chce zatknout. Don't care. Šlápni na to. Jasně, jede. Šlápni na to. Norbergu. Tak. No jasný, jo, ještě wanted mám, ano, protože proč ne, rychle se jim ztrať. Jo, tyhle, co to bylo za lag? Dobrý, ztrácím se jim, neboj, že už tam dávno nejsem, jo, v jejich zorným poli. Je jedna z mých oblíbených písniček, hraje v rádiu. Straight up and fly right. Straight up and stay right. Straight up and fly right. Kuda, papa, don't you blow your top. Já jsem v klidu, papa, dadadu, popau. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Najdi nejbližší dílnu, takže v každý dílně znáš prostě chlapka, který jim šéfuje, nebo co? Tady, zaparkuj před branou do garáže. A ty na klakson. Tak zatrup na klakson. Ještě jsem tam smet nějaký paraplíčko, jsem koukal. Tak dojedeme domů a myslím, že... změnit značky, to chci. To chceš. Tak stačí takhle dát B a už neví, kdo jsem, že jo, nechal jsem si jenom z Cčka udělat Bčko a voila. Jdeme pryč, odejít, jak se dává odejít, takhle. Tak zas někdy příště, na koputě mezi hýždě. V klidu, já jsem v klidu, bápady, proč mi to nejede, ty vole? Ale ne, ještě jedeme za Michaelem Bruskym. Otakar Brusky mladší. Tak, kampa to jde, nevím, jak vždycky, když někoho chci přejít, tak tady ani nikdo neříká hovado nebo kreténe, tady prostě uskočí z cesty a pustí noviny. Vychovaní lidé, Empire Bay. Sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v tý starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit... Jo, tyhle hlášky vám nechám, ať si poslechnete. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. To jsou extrémně cringe hlášky, ty vole.
Některý teda. Rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Tohle je třeba dobrý zrovna. Ale no tak. To seš seriózní, brácho, jako opravdu to právě jako skoro zabilo. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? Jak se tady vlastně přepíná rádio? Kolečkem ne, tak kvéčkem nebo Rkem? Ne, nechceš jít ke mně a popovídat si o to? Ty máš fakt velký problém. Aha, tímhle těma šipkama doprava doleva. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašné. Ty vole, Joe, už drž hubu, ty vole. Já jsem asi udělal chybu, že jsem ti nechal říkat ty hlášky. Ty vole, už musím ten párčík ukončit, takže jakmile dojedeme k Mikeovi, jak to utínám. Bez milosti, znáte mě dobří lidé, já to bez... Tancuj, děvko, jako co mám asi dělat, ty, to bylo, já jsem si to chtěl zkrátit, jak jsem si to spíš prodloužil, no. Biohazard Joker.cz style, jako nezlobte se na mě za to, ale to jako je můj styl, jo, já si to chci vždycky zkrátit, no tak to dopadne, takže si to prodloužíme, že jo. Jak jinak taky, ty vole, vidíte ty drifty? Jako na Need for Speed nic nemám, nemůžete nic říct. Zdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě ucel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým... Otakar Brousek mladší. Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde okšev? Okšev, samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Mám plán. Tohle je Mike Brusky. Netřes si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Ty máš nějakou bokovku, Majku? Jsi normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej sem vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Jasný, Sakra, jasný? Ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí Pane čistírna? Bože. Hodně. A čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec Zavřeš dostanu. Hubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju... To si tam je každý YOLO, jo, v tomhletom příběhu. Tam těžko najdete nějakou sympatickou postavu. Nevíš, kde se dívat. Možná vy to, no. Ale to je taky jako jo a ne, někdy jo a někdy ne. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. Tu tam je vítr venku. Budu ještě chcát za chvilku. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnu. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak s bohem, Brusinko. To tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Brusinko, s tebou se uvidíme jako no, nějak na konci hry, až budu potřebovat prachy pro... Nemír s tím, prosím tě, na Joeyho. Co jsi to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Vyzkoušej si to v pohodě, jen do toho, abys to nevyzkoušel na Mikeovi, prostě. Co to máme na tom starým vraku? A promiň, já nevím, jak se zachází s pistolí, promiň. Prostřel pneumatiky, to je všechno. Ty on se to nemůže trefit do toho. Konečně se trefil poprvé. Hej, umíš docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout tam. Jako by se stalo, Messie. Napadá mě očividně. Populací, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Ty vod, to spadlo fajn, tady nárazník. Čeká nás práce. Jo, nech toho střílení, počkej, háčkem stejně jako Mafia 1 se z toho schovává zbraň. Co ty si vemeš tuhle káru, že jo, jako odškodný nebo co? A jedeme do čtvrtí mokrých hub. Ale počkej, já už jsem to chtěl utnout, tady bylo někde safe, ne už? A jo, možná si příště zase zastřílíme, ale who cares, dobří lidé. Tady to utnu a prozatím se s vámi loučím, doufám, že se vám další pár z Mafie 2 líbil. Pokud ano, víte, co máte dělat, lajky, komenty a tak dále. Koukněte do popisu na moji facebookovou stránku a pro příště tedy čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.